Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je diplomat, bývalý velmyslanec, publicista, glosátor, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, buďte tady u nás vítán a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Tak diváky zatím nemáme, protože nejsme televize. Já, protože jste diplomat, tak bych se zabýval nejenom tady českou politikou, ale i tou světovou politikou. V první řadě půjdeme tedy do Česka a nebo do České republiky a v té souvislosti do Evropské unie. Co říkáte na tu smršť nenávistnou po volbě třech členů, nových členů do Rady České televize? Jedná se o pana Xavera Veselého, paní Lipovskou a novináře Matochu, která vedla k opravdu nenávistným projevům té demožumpy, včetně Pirátů, když jejich europoslanec Kolaja si stěžoval Evropské komisi na nebezpečí nedemokratického vysílání České televize. A já jsem podle toho, když jsem si přečetl ten jeho dopis, který zveřejnil, tak jsem si říkal, že z toho dopisu by mi vyplývalo, že se jedná o nějaký násilný ozbrojený puč České televizi. Tak jak to vnímáte vy, tohleto všechno, kolem té? To, jako pan Kolaja je docela obyčejný práskač, že jo. A jako jinak se to, co provedl, označit nedá. To je první moment. Druhý moment pak je, že pan Kolaja nám ukazuje, že Piráti jsou antidemokratická strana, protože odmítají respektovat rozhodnutí řádně zvoleného parlamentu, který v tajných volbách vybral tři lidi do Rady České televize. A hold ten problém je v tom, že oni je zvolili, nenechali si je nadiktovat třeba panem Kalouskem. Ano, to je ten problém. Jo, to je prostě jejich představa o demokracii je taková, že jako ano, samozřejmě demokratické volby taky, ale jsou demokratické pouze v případě, že dopadnou tak, jak si Piráti nebo demoblok přejí. Pokud dopadnou jinak, tak se bije na poplach a říká se, že je to ohrožení demokracie. Já se domnívám, že tohle počínání nás přesvědčuje o tom, že ohrožením demokracie jsou takové politické strany a hnutí, jako jsou Piráti. No a protože odmítají respektovat demokratická pravidla. Ano. A co říkáte na postoj Evropské komise, která v rámci odpovědi nepřiznala, ale v podstatě řekla, že to prověří? To už nám bude Evropská komise, která není nikým volena, pane Bašto, bude nařizovat, koho smí náš svobodně zvolený parlament volit kamkoliv a kam nikoliv a koho nikoliv. Ano, a na základě jakých kritérií, že jo? Ano. Jo, tak tadyhle v tom okamžiku prostě tam jde o tři lidi. Paní Lipavská je konzervativní ekonomka. Známá svými názory, které nemohou nikoho překvapit, se kterými člověk většinou, nebo já aspoň, se s nimi velmi často mohu ztotožnit. Pan Xaver Veselý, Luboš Xaver Veselý, je publicista, nezávislý, který vysílá způsobem, který se většině posluchačů líbí a zastává určité názorové nebo odráží určité názorové spektrum ve společnosti. Pan Matocha je novinář, zároveň taky jsem si všiml, že výborný šachista,
člověk, který má svoji hlavu, který jako nikdy nepatřil k žádným extremistům. Ale protože někdo zřejmě v České televizi usoudil, nebo v TOP 09, to pán Bůh ví, tam je to skoro jedno, ano, usoudil, že tohle by mohlo do budoucna znamenat ohrožení, no tak se bije na poplach a paní eurokomisařka Jourová tyto věci prověřuje. A my se náhle, a my náhle zjišťujeme, co tedy znamená ta sdílená suverenita. Jako dokonce horší než ta omezená suverenita, která byla za toho Brežněva, že jo. Ten konec konců původně i v tom případě, když volili Dubčeka, tak prohlašoval, je to vaše dělo. Ano. Zatímco Evropská komise poučená, tak nás bude jako mistrovat, abychom nevolili takovéhle lidi, když můžeme volit nějaké jiné, které se líbí jim. A neřeknou nám, proč se líbí jim, že jo. A pro nás to bude do budoucna poučení v tom, že hold jako některé politické strany bychom opravdu volit už nikdy neměli. Ano, oni se v podstatě Piráti vyprofilovali tak, že jsou vyložený práskači. Protože to už je po několikáté, kdy si stěžují Evropské unii, Evropské komisi na konání. Ale pane Bašta, zajímala mě jiná věc v této souvislosti. Co nám může taková Evropská komise, když se jí nelíbí, že se tady proběhly demokratické, navíc tajné volby v demokraticky zvoleném parlamentu, co nám může udělat? Oni vyhrožují sankcemi. Umí taky něco jiného, než vyhrožovat sankcemi? Ale já v tomhle případě jako dost dobře nechápu, jakými sankcemi a čím by odůvodnili. No oni prostě se tváří jako ti klasický pupíci, který říkají, no podívejte se, vy jste si tam zvolili někoho, kdo se nám nelíbí, tak to příště nedělejte. Ale to je tak všechno, co můžou. Navíc, co říkáte, pane Bašto, tomu, že se už teďka po pominutí toho největšího koronavirového šílenství, kdy po celou tu dobu se pan Minář z Milionu chvílek neozval, tak najednou už svolává zase nějakou demonstraci právě proti tomu nedemokratickému přístupu, jak říká, k Radě České televize. Jak byste okomentoval chování pana Mináře? Ale no tak jako je to asi tak. Zrovna před chvílí jsem byl na zahrádce, že jo, pršelo, zapršelo konečně a tak spod kamene vylejzají různý slimáci a další ohavnosti. No, tak jako skončil koronavirus a vylejzá pan Minář. Minář, ano. Myslíte si, a teďka budeme spekulovat, pan Minář zpočátku měl opravdu velkou účast, i když Česká televize vždycky nadsazovala jeho účast, a to z řádu 10 000. Myslíte si, že ještě v této době, kdy ho prohlédlo velké množství lidí, že osloví tolik lidí, aby ta jeho svolená demonstrace byla vůbec masová? Aby tam nebylo pár lidí? Uvidíme. Tady jako nemá cenu spekulovat, stačí si počkat, že jo, jestli se nemýlím, tak uvidíme, jak to tam dopadne. Půjdeme dál. Ano, ale jak říkám, prostě vylezli slimáci. No. Vylezli slimáci. Já jsem před časem se díval na starší videa, to bylo ještě před tou karanténou koronaviru,
kdy oni, ti chvilkaři, dělali takzvanou, tomu říkali štafetu, a byly tam videa z měst. Novináři, mainstreamoví novináři, kteří to samozřejmě podporovali, tak ty fotografové uměli fotit, jakože ty náměstí jsou plné. Jenomže ano, zapomínají na jinou třeba věc. V Plzni, ano. A zapomínají na jinou věc, že dneska v době mobilních telefonů s foťáky a i sociálních sítí, tam byla spousta lidí, kteří to vyfotili z vejšky a bylo tam opravdu pár lidí. Takže tady je vidět, co na to říkáte, na tu masáž, na tu, řekl bych, neobjektivitu té české televize a toho mainstreamu samozřejmě. No, tak to je právě jeden z důvodů, proč se bojí toho, že by do Rady České televize mohli přijít lidé, kteří nemají, nezdílejí jejich politické názory a například nebudou je chválit za ten vztah k takovým akcím, jako je Milion chvilek. Ještě, ale ještě poslední. Poslední věc. Já jsem se dočetl, že se zvažuje odvolání z Rady České televize pana Šarapatky. Jakým způsobem, jestli to udělá parlament, nebo nevím jak. A opět se zvedla vlna odporu u těch sluníčkářů a různých slimáků, který vylezají po dešti. Protože pan Šarapatka patří k těm propagátorům toho prounijního, probruselského mediálního masírování veřejnosti. Tak jak vidíte tento fakt, že se o tom začíná uvažovat o odvolání pana Šarapatky? Já jsem si o tom před chvílí četl. Četl jsem jednak ten návrh a odvodnění a pak teda reakci té druhé strany. No, to odvodnění je docela pochopitelné. Vyjadřování pana Šarapatky na sociálních sítích je katastrofální. On jako navíc se neustále, třeba když má nějaké ty věci na Twitteru, tak se charakterizuje jako člen Rady ČT. A ten konkrétní důvod, kvůli kterému to tuším paní poslankyně Kořánová z ANO navrhla, byl jeho tweet po smrti předsedy Senátu pana Kubery, kdy tam dal fotku pana předsedy Kubery a prezidenta Miloše Zemana a měl k tomu nějaký nejapný komentář, že ta smrt si špatně vybrala nebo něco na tento způsob. Což samo o sobě je jako takové opravdu za hranou. No a podobných výstupů na sociálních sítích, když byste se podíval takhle dozadu, velmi neomalených, leckdy i vulgárních, má hodně. Takže jako prostě chová se způsobem, který není v souladu s postavením člověka, který má reprezentovat veřejnost v tak důležité instituci, nebo tak důležité, ale v podstatě kvůli tomu, co se kolem toho děje, tak jako známé instituci, jako je Rada ČT. Ona samozřejmě nemá rozhodovací pravomoc, Rada ČT, a to ale druhá věc. Vy jste zkušený diplomat politik. Já jsem žil možná v bláhové naději, takové ideální, že politik, pokud vyjadřuje
nebo člen různých podobných uskupení, který vyjadřuje svůj soukromý osobní názor, tak by se neměl zaštiťovat členstvím v té které instituci, protože potom to vypadá, že to není osobní názor toho kterého člověka, nýbrž, že to je výstup, že to je stanovisko celé té instituce. A on se tam podepisuje člen rady ČT. Tak jak to vidíte, pane Bašto, jako zkušený politik a diplomat? Ano. To je přesně tenhle moment, že jo. Tam jako u politika nebo občas to otloukají o hlavu ministrům nebo myslím někdy premiérovi, kdy tedy říkají, že vlastně, když jsou ve funkci, tak nemohou mít soukromý názor, ale a u těch ústavních činitelů to tak trošku sedí. Ale protože členství v radě není ústavní funkce, tak tam by ten člověk měl říct naprosto jasně. A teď mluvím já jako občan a mám tento názor. To znamená, že se tam nebudu podepisovat jako člen rady ČT, ale jako občan, já nevím, jak se jmenuje, jak se s ním jménem. Taky nevím. Ano. No ale jako prostý občan, tak, ano, jako řadový občan, ano. Jako prostě je to můj názor, nikoliv názor té instituce. Takže to je... A všímám si, že jsou lidé, kteří to velice důsledně dělají, jako třeba pan Vadim Petrov, který když vystupuje na Facebooku, tak vystupuje jako Vadim Petrov. Ano, ano. Četcem a nikdy k tomu nepřidává, že člen rady ČT. Naopak tam říká, je to můj názor. Tak ono se asi svědčí, pane Bašto, a to je moje další otázka, o duševní úrovni jednotlivých členů té nebo jednotlivých lidí vůbec, ne? No tak jako prostě v okamžiku, kdy se někdo vyjadřuje podobným způsobem jako pan Šarapatka, tak tím vystavuje vizitku jenom sám sobě, nikoli v té instituci, které byl zvolen. Případně těm politikům, kteří ho do té funkce zvolili. Tak jdeme dál. V současné době se na evropské úrovni, ale i u nás v médiích, řeší problém řecko-tureckého v podstatě konfliktu. Došlo to tak daleko, že Turci si na svých mapách a vůbec i napsali, uvedli ty šelfy u těch řeckých ostrovů jako svoje těžební oblasti. Došlo to tak daleko, že musel ministerský předseda Řecka Mitsotakis, nebo jak se jmenuje to, tak musel osobně telefonovat Donaldu Trumpovi, který okamžitě volal receptu Erdoganovi, aby to trochu dali do pořádku. Jak vy vidíte tento já bych řekl, agresi Turecka vůči Řecku, když si dělají nárok, dokonce i na řecké turistické destinace ostrovy, na různé ostrovy, které jsou u tureckého pobřeží, jako Rodos, Kos a další. No, tam je to jako, že jo, nás dlouhá léta krmějí povídkama o tom, co je to hybridní válka. A vysvětlují nám, že ze hybridní války se dopouští Ruská federace. Ale jestli se chcete podívat na to, jak vypadá taková hybridní válka v reálu a v praxi, no tak se podívejte na Turecko. Protože tam je několik ve Středozemním moři
se našla ložiska, jestli se nepletu, jak ropy, tak zemního plynu. Je to někde v oblasti mezi Kyprem a Řeckými ostrovy. A nezasahují teritoriální vody. Turci usoudili, že tohle potřebují. Takže na to zvedli nárok bez ohledu, přičemž se snaží využít toho, že na severu, že vlastně sever Kyperského ostrova je Tureckem okupován. Ano. Že je tam. A při té příležitosti zahrnuli do těch svých nároků také ty šelfy a ty ostrovy s odůvodněním, že tohle tomu Řecku připadlo před 100 lety, když se vznikala po první světové válce, kdy Turecko bylo poraženým státem, když se tam srovnávala hranice a teď turecký prezident jakoby rád toto z tureckého hlediska napravil. A proč mluvím o hybridní válce? Protože on dal poměrně jasně najevo, že jako se to nebude řešit vojensky prvořadě, to, ta vojenská hrozba zůstává na druhém místě, ale že k tomu využije takzvané uprchlíky, běžence, migranty. Což už jako tam předváděli na pevněně na řece, tuším, že se jmenuje Evros, že jo, kdy Turci pak museli tam postavit vál a snažit se, a trvalo to poměrně dlouho, než zase ty migranty stáhli zpátky. Takže to znamená, že ty ostrovy nebude do turecká armáda. Ty ostrovy, ty řecké ostrovy budou dobývat uprchlíci z Afganistánu, Pakistánu, já nevím, Bangladeše a já nevím ještě a z Afriky a já nevím odkud, kterým tu poskytnou lodě, můžou jim, aby se prostě v okamžiku, kdyby se Řekové začali této invazi bránit způsobem, který si to asi vyžádá, to znamená za pomoci své armády, pak by Turecko rozeběhlo humanitární operaci na záchranu ubohých migrantů. Jo? Válečných uprchlíků a podobně. Takže to je prostě turecký způsob hybridní války. A ty Řeky v tom Evropská unie nechává. Dokonce bych řekl, že celkem nefalšovaně fandí Turecku. No Německo při nejmenším, protože Německo za prvé tam má, ona je Merkelová ve špatné situaci. Ona tam má, já nevím, 4,5-5 milionů Turků a teď mám na mysli nejenom ty migranty, kteří tam chodí, ale i ti, kteří tam už jsou od těch 50. 60. let a jsou už německými občany ve třetí generaci. Let, no. Ano. Tak za prvé, za druhé mají německé firmy velmi mnoho ekonomických zájmů v Turecku a tak tedy dělají v podstatě mrtvého brouka. Není tomu tak? Kvůli právě těmto dvěma důvodům, pane Bašto? Přesně, přesně. A jako na jedné straně je teda zcela evidentní, že Řekové momentálně brání tomu, aby se zopakovala situace z roku 2015, kdy jenom do Německa přišlo přes balkánskou cestou přes 1 milion migrantů, ale zároveň
Evropská unie a Německo zejména nechce popudit Turky, takže v tom nechají Řeky a budou riskovat případný válečný konflikt. Máte naprostou pravdu s tou hybridní válkou. A co říkáte tomu, že ta hybridní válka už má v podstatě reálný podklad? Na ostrově Lesbos tam ti uprchlíci, ti migranti, kteří tam dováží Turci, tak tam už likvidují zemědělství místních obyvatel. Dokonce jsem viděl videa, jak jim vypalují sady oliv, vypalují jim zemědělské stavby a usedlosti a nebyly tam ani vyloučeny, nebo ne vyloučeny, ale byly tam popsány i případy fyzických útoků na ty místní obyvatelé, takže ti zoufale žádají řeckou vládu o pomoc a mnoho z nich ze strachu o život před těmi migranty, které tam navezli Turci, tento ostrov opouštějí. Jak byste viděl řešení tohoto problému, konkrétně na tom ostrovu Lesbos? No tak bych řekl, že ty místní obyvatelé už před nějakou dobou udělali první nejdůležitější krok a vyhnali odtamtud všechny neziskovky, které migranty podporují. Ano. Pokud se nemýlím, tak tam došlo k určité vzpouře těch místních obyvatel, kteří se pustili do těch migrantů, zahnali je zpátky do táborů a žádají právě aby jim tam pomohli s tím, že jako chtějí, když už tam ty migranti jsou, tak aby je odvezli někam do vnitrozemí, jinam trochu to přijeli, tam nebyla takhle výbušná situace. Jinak já jsem na to koukal, tam prostě bylo asi jedno z nejhorších barbarství, které jsem viděl, protože tam jsou olivové stromy staré několik staletí, které patří k tomu ostrovu, k životu těch. A prostě tihle mladí muži, kteří jdou do Evropy, tak zahajují, likvidují ty stromy, rozbíjejí, znesvěcují, občas zapalují také pravoslavné chrámy a další podobné akce. Čili přesně to, před čím varovali všichni, kteří mají strach z agresivního islámu. Takhle vypadá ta hybridní válka. Řecká vláda tam sice poslala zvýšený počet policistů, aby pomohli ty migranty znova umístit do těch detenčních táborů, ze kterých oni utekli a mnohé z nich vypálili. Ale ano. Aby v podstatě, jo, a tak je snaha je o tamtud dostat pryč, ale ta snaha se zatím s výsledkem nesetkává, protože Evropská komise, Evropská unie se k tomu staví opačně. Oni neustále tvrdí, že je nutné ty migranty přijímat. A dokonce, co říkáte na názor paní Lejnové, která řekla, a jejich další i u nás to prohlásili některé političky především, myslím paní Šoudrovou, že se Evropa bez migrantů ekonomicky neobejde. Jak to vidíte, tyhle ty názory těch politiků? Ale no, já mám pocit, že zatím nikdo nedokázal nikoho přesvědčit, že by migranti, zejména pak ti, kteří přišli v tom roce 15 a později, byli ekonomickým požehnáním, spíše naopak. Že
to jsou lidé, kteří nejdou pracovat. To jsou lidé, kteří jdou za sociálními dávkami. Je prostě pocit, že jsme povinni jim to dát. To je, jako pokud by tohle pokračovalo, tak to může mít pouze jeden jediný důsledek, a to je zhroucení sociálního státu. Ve všech zemích, do kterých přijde těch migrantů větší množství. Pane Bašto, vidíte, jak vidíte ten konflikt? Protože tohleto, ty migranti, to je jenom součástí strategie Erdogana, který prohlásil, že migranti jsou jeho islámská armáda. To prohlásil v době, kdy tam probíhaly boje na pevnině u toho plotu. Ano, na té řece, kde v podstatě tam migrantům pomáhali i turecká armáda obrněnými vozy. Jak vidíte? No a hlavně tam všechny ty migranty dopravili autobusama. Ano. Ty se nakonec stáhli, protože sami se začali bát vypuknuvšího koronaviru, takže chtěli zpátky. Ale jak vy, pane Bašto, jako zkušený politik, vidíte pokračování a vyústění toho konfliktu o zdroje surovin, protože o nic jiného nejde, mezi Řeckem a Tureckem? No tak tam je samozřejmě jeden z největších problémů, kde má druhou největší a vlastně po Spojených státech, Číně, Ruské federaci, tak je Turecko, tuším z tohoto pohledu, na čtvrtém místě. To 10milionové Řecko má zhruba tak velkou armádu, jako mělo Československo před rokem 89. To znamená kolem těch 200 000 mužů bez zbraně. Co je tam důležité, je to odhodlání Řeků se bránit. To je velká devíza. Na té Erdoganově straně je problém v tom, že on nedávno po tom puči v podstatě zlikvidoval armádní špičky. Teď tam ještě probíhá zatýkání a další věci, takže jako on zase nemá tu armádu tak pevně v rukou a ta nestojí za ním, protože jako v Turecku dlouhodobě byla armáda vždycky oporou sekulárního státu a vystupovala proti islamizaci. Jo, takže jako to je naštěstí ten důležitý faktor, který zabraňuje tomu, aby tam vypukla jiná než hybridní válka. A jak říkám, ta hybridní válka bude taková, kdy tam Erdogan místo svých vojáků bude posílat ty mladé muže, kteří chtějí jít za lepším do Evropy. Teď mě tak evokoval vaše vyjádření myšlenku. Zatímco člen NATO, Turecko a konkrétně prezident Erdogan dělá čistky v armádě právě proto, že ten puč mu ukázal, kdo na které straně stojí a měl tam dost odpůrců, tak se to přechází naprostým mlčením. Ale ještě dnes a o to více se neustále v médiích píše o tom, že před druhou světovou válkou Stalin udělal tu čistku ve své armádě také.
a taky Tuchačevský, Bucharin a dále. A to se neustále vyčítá. Jak byste si vysvětloval, že zatímco Stalinovi se to vyčítá, tak u Erdogana je ticho po pěšině? No tak to je přeci ten klasický dvojí metr. A vy jste to řekl už na samém začátku. No, je to přeci Turecko, je oficiálně náš spojenec v NATO. Tak ho přece nemůžeme kritizovat. Pane Vašto, jak vidíte budoucnost této organizace vůbec NATO? Já už před časem jsem si přečetl ty články při vzniku této Severoatlantické aliance a v podstatě to měla být, a tak to bylo deklarováno, obranná aliance. A ať jsem pátral v paměti i v materiálek, jak jsem chtěl, tak jsem nikde nenašel jeden jediný případ, že by členský stát NATO byl napaden a NATO jako společnost mu šla pomoci. Za to jsem, jako všichni, kdo umí analyzovat, viděl neskutečný počet případů agrese NATO úplně v jiné části světa, než mu v podstatě náleží ta působnost, protože to bylo Severoatlantická aliance. Tak jak si vysvětlujete, že zase NATO se zpronevěřuje všemu, kvůli čemu vzniklo, a nikomu to nevadí. Stalo se z něho agresor a ozbrojená pěst Spojených států. Jak si vysvětlujete tu změnu? A nebo to tak bylo od počátku míněno? Vzniklo to? Ne, tak ono, jako se stačí podívat do té zakládající listiny, že jo, kde zjistíte u nás novináři a politici, nebo někteří politici tedy neustále hovoří o článku 5, o tom, jak si mají ty potřeby ty státy být na pomoc, ale když to pořádně přečtete, tak zjistíte, že závazný je pouze článek 1, který nabádá, aby se všechny konflikty neřešily silou, ale jednáním podle charty OSN. A dokonce je tam jako jasně napsáno, že se nemá používat ani hrozba silou. Takže ano, jako aliance se v posledních letech, minimálně od toho roku 99, kdy byl útok na Jugoslávii, tak zpronevěřuje svému poslání. To je, jinak se vás musím opravit, ten článek 5 byl v historii a to po 11. září a požádali o tu pomoc, požádali Spojené státy. Výsledkem pak je jako angažma státu NATO v Afghánistánu dneska už 19. rokem, nebo 18. skoro 19. rokem. Ano, ale... Takže to je jenom k tomuhle. A pokud jde o NATO, tak já v tomhle případě vždycky se přikláním k hodnocení, které napsal George Friedman, což je americký analytik a člověk, který má institut, kterému se říká stínová CIA a podobně, a který víceméně vyjadřuje názory Donalda Trumpa nebo lidí kolem něj. A ten řekl naprosto jasně, že NATO je špatná aliance ve špatný čas, která se musí zásadním
způsobem změnit, protože mimo jiné se připravuje a jedna připravuje na válku a hrozby minulé, nikoli budoucí. Vy jste zmínil Donalda Trumpa. My jsme svědky v současné době po té vraždě toho Černocha, z kterého se u nás dneska dělá oběť, dobrák, a přitom se úplně zapomíná na to, že on se nedávno vrátil z pětiletého vězení kvůli loupežnému přepadení ze zbraní v ruce. Byl zadržen policií proto, že platil falešnými bankovkami a vyhrožoval smrtí člověku, který si je nechtěl přijmout. A nicméně zákrok těch amerických policistů adekvátní nebyl. Ale jak vy, pane Bašto, vnímáte vůbec všechno to, co se z toho vyvinulo? Mně to připadá, že tam ti Serešovci, protože zatím je Sereš a Antifa, ano, takže oni čekali na nějakou příležitost, aby tohle to vypuklo. Protože ty protesty nejdou proti protestování násilí, ale rabuje se. Jak to vy vnímáte, tu situaci ve Spojených státech v současnosti? No tak já jsem už někdy v roce, na samém začátku, tuším, že v roce 16 napsal, že ve Spojených státech probíhá studená občanská válka. Občas ta studená občanská válka dostává tyhle rozměry. Všimněte si, že to bylo úplně to samé, jako byly ty protesty a demonstrace po zvolení Donalda Trumpa. Od té doby se to táhne. Navíc je tam ještě jeden velký problém, což souvisí s tím rasismem, jak běložským, tak černošským, který se čas od času projevuje. Naposled v takovém ještě větším měřítku to bylo v roce 1968, kdy docházelo ke stejným scénám, ale bylo to horší. Velice pěkně to popsal Hynek Kmoníček v tom svém komentáři, který vyšel, tuším, že v Právu nebo na Novinkách. Takže tam je souběh několika věcí. Jsou to ty dlouhodobé neřešené problémy, které se týkají postavení černošské menšiny, protože jako se to ukazovalo třeba teď při tom té pandemii koronaviru, kdy ta úmrtnost v těch čtvrtích byla 2,5krát vyšší než v těch běložských. Že jo. Stejně tak tam pak máte ze statistik vyplývá jako vyhraněná segregace uvnitř té společnosti, protože jako sňatky, které by byly mezi bělochy a černochy, bílými a černými, tak jsou žádná celá 1% všech sňatků. Jo, takže trochu jinak to vypadá teda ve vztahu k Hispáncům, ve vztahu k Aziatům, ale jako ta prostě segregace i těch 50 let po smrti Martina Luthera Kinga
tak zůstává velmi vážným problémem. A navíc teď to komplikuje ještě to, že na menšiny a zejména pak na černošskou menšinu se politicky obracejí právě demokraté. A demokraté to znamená také Soros, že jo, a takže progresivisté, také si všimněte, že ty nepokoje vypukly v Minneapolisu, což je stát, ve kterém přes 60 let nepřetržitě, jak ve městě, tak ve státě Minnesota vládnou demokraté. A tam se jim to neuvěřitelným způsobem sesypalo a pak se to rozeběhlo vlastně po celé zemi. A skončilo to a pokojné protesty proti policejní brutalitě se zvrhly v zapalování aut a v rabování a prostě v podobné záležitosti. A teď je ta situace prostě taková, že stačí jakýkoliv další podobný incident, vypukne to znova. A nejhorší to bude v létě, protože vždycky, když v Americe přijdou horka, tak přijdou také rasové bouře. Já bych rád slyšel ještě váš komentář k jedné věci. Zatímco ta vražda toho Černocha, nevím, jak se jmenoval, Flinch, nebo jak se jmenoval, tak ta je vraždou, tomu policistovi hrozí až 40 let vězení, tak naprosto... Ne, už to změnili na základě pitvy, kdy tedy se zjistilo, že zaprvé ten mrtvý měl v sobě drogy, byl na virus a měl slabé srdce. To z nedbalosti 8 let tomu policistovi. Mm-hmm. Ale podobný trest hrozí i těm dalším třem, kteří k tomu přihlíželi. Ano. A na druhou stranu, takhle já jsem četl, že tam byly dvě pitvy. Ta první pitva právě hovořila o tom, že měl koronavirus za prvé, za druhé, že měl v sobě drogy a alkohol a za třetí, že tam byla nějaká tělesná slabost, takže on zemřel na zástavu srdce. A to byla první zpráva, co jsem četl, pitva. Ale potom vyšla druhá pitva, která jasně stanovila, že došlo k udušení, násilnému udušení toho zločince, protože to byl zločinec. Ale jiná věc mě zaujala, pane Bašto, prosím vás, to bych rád slyšel od vás názor. Zatímco o tomhle ten smrt tohoto zločince, protože to byl recidivista, tak vyvolala tyhle ty, já bych řekl, řízené bouře, tak při normální hlídkové službě a zasahování policisty, bílého policisty, tak byl tento bílý policista v davu těch černých, ale tam byli i Hispánci a Běloši někteří z té spodiny, střelen do hlavy a na místě zastřelen bílý policista. Tato zpráva proběhla úplně dole a nikdo se tím ze světových médií nezabýval tak, jako máme na každé stránce několikrát po té doby, několikrát fotky. Toho Floyda, že? Ano, ano. Jediný, kdo o tom mluvil a to jenom podtrhuje to, jakým způsobem fungují média, tak byl americký prezident Donald Trump, ano, který o tom policistovi, o jeho smrti, ale o smrti pak ještě nějaké ženy a o dalších lidech hovořil ve svém projevu. Takže tady prostě je naprosto jednoznačný
dvojí metr, že jo, a konec konců vyjadřuje to i to heslo, se kterým do toho šli, že na černých životech záleží. Hmm. Nějak z toho pak skoro by vyplývalo, že na jiných ne. Ano, tam v podstatě se teď děje v rámci toho šílenství, celosvětového šílenství, tak v podstatě tady nastal rasismus na ruby. Tady jsou objekty... A jaký pak rasismus na ruby? No prostě rasismus. Ten ale... může být jako rasismus, nemá barvu. Rasismus je rasismus. A je úplně jedno, kdo je ten rasista. To jenom se nám snaží vnutit, že rasismus může být jenom bílý. Ne, může být jakékoliv barvy. Ano, já máte pravdu, naprostou pravdu, ale já vycházím z tvrzení a z dob toho konce apartheidu a z dob fungování ano, Martina ano. Luthera Kinga, Angely Davisové a podobných, tak tam dále potom apartheid v Jihoafrické republice za Jana Smise a tak tam, když se řeklo rasismus, tak to bylo jasné a tak to bylo prezentováno, že to je rasismus v bílých vůči černým, jenomže teď v podstatě je to obráceně. Teď se útoky tolerují na bílé. Já vám řeknu příklad. Jedna zpěvačka před koronavirem, před ještě, když byl ještě klid, tak uspořádala známá americká zpěvačka, již jméno si nepamatuju, protože já ty současné zpěváky neznám, tak uspořádala koncert. A protože je afroamerického původu, protože slovo černoch je trestné, tak najednou prohlásila při začátku toho koncertu, že ti bílí posluchači, kteří si zakoupili místenky nebo sedadla co nejblíže u toho pódia, takže musí opustit svá místa, jít si stoupnout dozadu toho sálu a pustit tam ty černé, kteří nemají tolik peněz na ty drahé lístky dopředu, aby si tam mohli jít sednout. A představte si, že jedna bílá holka, asi 20letá, řekla, že nechápe, proč by měla chodit dozadu, když si tu sedačku zaplatila a stála před soudem. Pro rasismus. Chápete to, já ne? Ne, jako pro rasismus by měla stát před soudem ta zpěvačka. Přesně tak. Ale tam ještě i tam feministické spolky gratulovali. Pojďme jinam. Prezident Trump je demokraty a těmi globalisty a těmi... On je nenáviděn, protože on je hrází toho ovládnutí tím novým světovým řádem Spojených států. Vypuklo to všechno řízeně, podle mého názoru, ve volebním roce na další volební období Donalda Trumpa. Já osobně, a to je můj postoj, ale ptám se na váš názor, se domnívám, že prezident Trump má velmi těžkou roli právě proto, že ten deep state je tak rozlezlý, že on s tím neustále musí bojovat. Máte, pane Bašto, dojem, že přes všechen ten koronavirus a šílené vysoké číslo nakažených a úmrtí a tyto rasové v podstatě bouře, které budou se stupňovat, bych řekl, jak jste řekl správně v letě, myslíte, že ustojí a bude znovu zvolen prezidentem? Já vím, že to nemůžeme říct, ale jenom váš názor by mě zajímal. Jak si na tom asi podle vás, pane Bašto, ten Donald Trump stojí? No, já mám pocit, že pro něho tyhle bouře, ta Antifa, která to organizovala, je přímo požehnání. To je jako ze strany těch, kteří to připravovali, tak to byl docela omyl, protože oni jako podcenili
tu míru té kriminality, která je v těch čtvrtích, a to, že pro ty kriminálníky tohle byla báječná příležitost k tomu, jako jednak se vyřádit, jednak rabovat. Takže nakonec já bych řekl, že samozřejmě Donalda Trumpa černí voliči nevolili a volit ho nebudou. Ale jako spousta těch bílých, těch, kteří ho podporovali minule, tak jako pochopí, že tím, že demokraté podporovali tyhle násilné protesty, i když evidentně možná ti rozumnější nechtěli, tak mu vytvořili docela dobrou příležitost, protože on vystupoval jako silný muž v pozadí. Tam je zajímavé, že do toho vlastně zasahovat nemohl, protože ta záležitost, jak s tím zákrokem proti těm protestujícím, tak nasazení Národní gardy a další věci je záležitost těch měst, případně guvernérů, a právě nejvíc selhali demokratičtí guvernéři. A Donald Trump jenom prostě říkal, je zlé a já povolám armádu a použiju zákon z roku 1807, který mi dovolí toto potlačit. Takže mám pocit, že o tom psal pan Roman Joch, nebo někdo, kdo říkal, že prostě pro Donalda Trumpa je tahle záležitost přímo požehnání. Tak já bych, pane Bašto, si nechal další povídání, protože se k tomu ještě chci vrátit s dalšími otázkami, než se stanou prosto naši posluchači po přestávce. Takže teď si pustíme do 4:15 pár písniček a ve 4:15 se budu těšit opět na slyšenou, ano? Jo, dobře. Dobře, no. Takže za 15 minut. Za 15 minut, zatím. Ano. Zůstaňte prosím vás připojený, abychom to nemuseli znova navazovat. Tak fajn. Tak je po přestávce a já znova zavolám pana Jaroslava Baštu, protože nám to nějak vypadlo. Tam se řítí nějaká bouřka, takže kdyby to zlobilo, tak nám omluvte. Volám. Tak. Už jsme zpátky? Jo, mě to vypadlo tady. Jasně. To se to přerušilo. Nevadí. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak než dáme prostor posluchačům, mě by zajímaly ještě dvě otázky. První otázka. Pane Bašto, vy jste historik. Co říkáte na to, že byl teď, myslím, že včera, nebo tak nějak obnoven, postaven, nebo dneska dokonce, ten kontroverzní Mariánský sloup na Staroměstském náměstí. Jak se vy na tento akt díváte? Já osobně jsem s tím poněkud roztrpčen, protože to nepovažuji za nic dobrého. Nicméně by mě zajímal váš názor jako historika, tedy člověk, který o tom ví mnohem víc než já. Jako já mám pocit, že to odstranění toho pomníku v roce 18 mělo své důvody a to, že ho teď obnovili, postavili tam znova, tak mimo jiné také vysvětluje, že ten názor na demokracii a na Československo a na republiku se hold mění a ne právě způsobem, který by se mi líbil. Tam je otázka toho vnímání toho pomníku, ale
Třeba Tomáš Garrigue Masaryk ho vnímal nikoli jako poděkování, ale jako symbol habsburské nadvlády, takže neměl nic proti tomu, když ho ti žižkovští hasiči strhli. No. Ano, já jsem to taky četl. A co říkáte na to, že se dnes iniciátor Franta Sauer, že se dnes dehonestuje a že se v podstatě je vysmíván o tom, že to byl opilec a že to byl anarchista, já nevím, co ještě, ale pokud já jsem se o tom dočetl, tak tam se jednalo o spontánní akci v tom 18. roce. Ano, a jako provedenou prostě tak, jak se to při, když bývají revoluce nebo něco podobného, dělá, že jo. Na veřejnosti v době, kdy je u toho spousta lidí a ti se prostě shodli v tom, že se jim to nelíbí a ten sloup strhli. No a teď se našli jiní, kteří si myslí, že to náměstí s ním bude hezčí. Ale jako asi to čeká na dalšího Frantu Sauera. Jinak není ten styčení, opětovné styčení toho, té repliky, protože ten původní sloup se rozbil, když ho strhli, tak ano. Není to v podstatě symbol naší podřízenosti Německu, tak jako to vnímali tehdy ty lidi podřízenosti Habsburkům? No, dá se to i tak vykládat. Jako těch pohledů na to může být víc, ale dá se to vykládat i takto. A je tedy pravda, že ti lidé, kteří usilovali o tu obnovu toho pomníku, tak oni usilovali nějakých 30 let. 30 let, ano, ano, ano. A další otázka na vás jako na historika. Dočetl jsem se, že existuje tady skupina lidí, zase jsou převážnou většinou z té pražské kavárny, která tvrdí, že by si zasloužila mít pomník v Praze Marie Terezie. No, to je samozřejmě pan Ondřej Kolář z Prahy 6. Ano, ano, ano. A chtějí to postavit tam, kde na Prašném mostě, a má to být pomník ve tvaru šachové figurky. Takže jako nějak dost dobře umělecký záměr nechápu, ale já občas mívám problém některé umělecké záměry dnešních umělců pochopit. Já taky. Poslední otázka, než dám prostor vám, vážení přátelé, píšte pilně SMSky potom, až skončíme, volejte. Co říkáte, prosím vás, na té, zase se na vás obracím jak na historika, co říkáte tomu ohýbání těch dějin posledních 75 let, nebo respektive konce druhé světové války, protože jsme se spolu ještě o tom nebavili. A mám teď na mysli onen podle mne a pro mne potupujícího památníku Vlasovcům v pražských Řeporyích. Ano, tak já jsem už v okamžiku, kdy se pan starosta Novotný rozhodl, že tam ten pomník postaví, tak jsem nějakým komentáři Řeporyje označil za náckov. Mm-hmm. A nemám důvod na tom svém názoru cokoliv měnit. Já naopak dokonce si myslím, když jsem viděl na tu drobnou plastiku, která je u toho, která patří zřetelně, nebo jejíž autorem je jeden z těch umělců, kteří nás obohacují různými nápady, tak bych při té příležitosti
řekl, že by ho měli stíhat za propagaci nacismu. Ano. Ale protože ta přilba, jako bytě na tom tanku, tak je naprosto jednoznačná. Symbol. Ale víte co, jako ve státě, kde nefunguje, kde tedy spravedlnost funguje v podstatě třídně, tak jako před listopadem, tak nic neočekávám. Já jsem si totiž uvědomil, že teď proběhlo takových pár zpráv, jak lidi, kteří schvalovali atentát, který proběhl na Novém Zélandu, tak byli souzeni a odsouzeni, dokonce se státní zástupce odvolává, protože by u té paní, která napsala, že je to frajer nebo něco takového, tak by chtěl nepodmíněný trest odnětí svobody za verbální zločin, což jako se vracíme někam opravdu do té totality. Ale jestliže někdo řekne, že by Zemana jako prezidenta měli podřezat, když říká starosta Novotný, že je třeba Lavrova pověsit a že na tom trvá, že ještě to zopakuje a oni jako ho nestíhají, no tak potom je to, já jsem si, teďko si zrovna čtu knihu, kdo podporoval Hitlera, tak to je jako takový zase ten dvojí metr, že jo, a prostě některé výroky jsou povolené a jiné hold povolené nejsou, ale v okamžiku, kdy má justice dvojí metr, tak už to není justice. Tak úplně poslední otázka. Navazuju na to, co jste, pane Bašto, říkal. Jak se díváte na názor politické strany, tedy SPD, politického hnutí, a to je na to, že na přímou volbu, a to nejenom přímou volbu a omezený mandát soudců, protože my tady máme systém nastavený tak, že ti soudci jsou prakticky neodvolatelní, pokud by to neudělala ta soudcovská komora na návrh, myslím, že někoho poslanecké sněmovny nebo nevím koho, a že by měly být tedy možnost nejenom soudci, ale i politici být odvolatelní a měli by být přímo volení. Jak vy se díváte na tento politický názor nebo směr, který prosazuje SPD? Ano, tak jako k něčemu podobnému po zkušenostech, které se velmi podobaly těm našim, sahli Poláci a Maďaři. Takže nakonec, jako bude-li pokračovat tento způsob rozhodování justice s tím evidentním dvojím metrem a občas, jak se ukázalo třeba teď při projednávání té záležitosti paní poslankyně Maříkové, tak v podstatě stíháním na zakázku, no tak to jinak dopadnout nemůže. To je, jako já mám takový pocit, že by celá řada těch soudců a státních zástupců měla naslouchat ministryni spravedlnosti a dalším, protože prostě budou-li ty problémy tímhle způsobem narůstat, tak nemůže přijít jiné než polské nebo maďarské řešení. A pak bude řvát samozřejmě Evropská unie. Ano, ano. Jako už řve. Jako už řve. Ještě jste mi teďka evokoval jednu otázku. Já když jsem si četl životopis Tomáše Garrigua Masaryka, tak jsem tam narazil i na jeden jeho názor, a to se týče právě soudců. A v tom názoru Tomáš Garrigue Masaryk vyjádřil přání, aby byli jmenováni do čela soudů lidé starší, zkušení,
kteří mají něco za sebou. A my tady vidíme, jak 35-letý soudce, mám teď na mysli tu kauzu Walderode, tak který nemá, evidentně nemá příliš zkušeností, tak jak rozhoduje v neprospěch českého národa. Jak vy se díváte na to, že prezident republiky jmenuje i takhle mladé soudce? No, protože je takový zákon a v tomto případě bych uvedl ještě jeden příklad. To bylo ohledně pana soudce Výborného, který vlastně zrušil vládní nařízení kolem koronaviru a další, tak jako to jsou přesně ty momenty, které prostě povedou k tomu, ten vývoj bude naprosto jednoznačný, jako nakonec celá V4 půjde stejným směrem jako to Polsko a Maďarsko. Protože tohle nejde. Tak a teďka je čas na vaše dotazy. Zdravím. Pánové, jaký je váš názor na novou slovenskou vládu? Matovič dnes vyjádřil vstřícnost k diskuzi a možné revizi trianonské smlouvy. SMK okamžitě reagovalo memorandem z požadavky. Děkuji za odpověď, Petr Strnad. Já jenom připomínám, že dnes máme, nebo v tuto dobu, nevím, jestli to dneska, ale máme výročí trianonské smlouvy, která v podstatě stanovila hranice. Takže, pane Bašto, co říkáte za prvé na váš názor na vládu Matoviče, za druhé na to eventuální možnou změnu trianonské smlouvy? No tak jako k vládě, ke slovenské vládě se vyjadřovat nebudu. Prostě Slováci si zvolili své politiky, svoji vládu a jako budeme sledovat, jak to bude fungovat dál. Pokud jde o tu trianonskou smlouvu, no tak to je dodatečně po těch 100 letech docela malér, protože se zpochybní hranice Slovenska, zpochybní se hranice Srbska a zpochybňují se hranice hlavně, a to zejména Rumunska. Takže, a jo, a ještě Ukrajiny, že jo. Takže jako já bych jako v tomto ohledu nechal tu historii spát, protože kvůli těm hranicím bylo válek víc než dost. A co říkáte na to, už se tam jenom se rozvířila otázka trianonské smlouvy právě kvůli tomu stoletému výročí jejího uzavření. A už se tam objevily, okamžitě se tam objevily požadavky. No samozřejmě územní požadavky. Tak jak se k tomu by měly ty zúčastněné státy té trianonské dohody tehdy, jak by se tomu měly postavit? Myslíte si, že by se o tom mělo jednat, anebo by to měli opravdu nechat spát? Už se to řekl, ale přece jenom Odmítnout jaké zasahování do toho, protože jako změna hranic v Evropě v této době, no, tak jako ono bude stačit, jestli nám ty hranice nezačne měnit Turek. Erdoğan na to má chuť. Tak já se pokusím teďka vzít telefon. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Bašto, u telefonu Mirek Suchopár z Facebooku. A vy jste se tam zmiňovali dvojí metr. Já bych se vás teď, pánové, rád zeptal, jestli ten milionový chlívek bude pořádat demonstrace proti vydání toho kalendáře s Hitlerem a spol. Jo, to je zase ukázka prostě té
nebo a jestli se tomu kalendáři někdo z našich významných politiků vyjádřil. A já bych to trochu doplnil, o tom kalendáři, to se dostalo i sem do Německa a docela se tady do mě pustili, jakože to je provokace z naší strany. A já jsem řekl, jasně, já s tím taky nesouhlasím, mám s tím obrovský problém. Nedivím se vám, že se vám to nelíbí, ale pak se zase nedivte vy mě, že já protestuju proti sudeťákům. Jakým právem se oni do nás montujou. A už potom byl teda tady. Pánové, ještě jestli můžu, protože já nevím, jestli příští týden budu moci panu Kapalovi zavolat, tak bych touto cestou už teď se rád poklonil prostě všem lidským obětem. A 100% teda minutu tichu budu držet a až přijdu domů, tak do lidí dojedu a položím tam kytku. Pánové, děkuju vám aktivně. Smekám před vámi, opravdu skutečně smekám. Hezký a příjemný večer. Naschledanou. Naschledanou a děkujem za Lidice. Já bych se k tomu vyjádřil samozřejmě, že ten kalendář je totéž jako ten pomník Vlasovcům s tou drobnou plastikou, která je u toho. No, prostě tady to někdo 75 let po válce zkouší, jak moc budeme k tomu nacismu dodatečně tolerantní. O nic jiného nejde. Tak a teďka... A je zajímavé, že jak říkám, na jedné straně, když někdo něco řekne o invazivních druzích, které by neměly vstoupit na území Evropské unie, tak je trestně stíhán, zatímco když někdo vydává kalendář s takzvanými osobnostmi Třetí říše, včetně masových vrahů, že jo, doktora Mengeleho, a tohodle tak to nikoho nezajímá, tak je to naprosto v pořádku. A to je přesně to, jak prostě ta justice nefunguje. Já jsem teda se někde dočetl, že už bylo podáno trestní oznámení, ale nic víc bližšího nevím. Každopádně je to... Trestních oznámení může každý podat, kolik chce. Otázka je, co s tím udělají ti... Soudci. No v tomto případě státní zástupce policie. Přesně tak. Každopádně je to nechutnost, já jsem byl tím taky pobouřen. Tak další dotaz tady vemu. Dobrý večer, pane Bašto. Co říkáte tomu, že po oběšeném Koněvovi a vztyčeném pomníku zločincům máme zpátky na Staromáku zase i tu troubu, jak tomu říkal Franta Sauer. Zdraví Petr z Vogatisburg. No. Z Vogatisburg. Jako už jsme o tom mluvili na začátku. Prostě je to takové to znamení doby, že někdo by byl docela rád, kdyby jsme se vrátili před ten rok 18. No. O nic jiného v tom nevidím. Já k tomu řeknu ještě jednu myšlenku, pane Bašto. Tam totiž se jednalo o tom, že předešlé zastupitelstvo hlavního města Prahy, které měla právo ten sloup povolit nebo zakázat, tak to se postavilo negativně i zásluhou aktivistů a především Lenky Procházkové. Ano. Teď v současném zastupitelstvu tam probíhá válka mezi Piráty, vedené Satanem Hřibem, a Demoblokem, vedené těmi zráci Čižinskými a podobně. A právě proto, že ku podivu zastupitelé Pirátů byli proti tomu změně, tedy toho územního plánu a povolení, tak ta opozice, která se tam dokonce sjednotila, tak je přehlasovala. Tak na co říkáte tomu, že tady se nám objeví na našem hlavním městě něco, co je jenom výsledkem vnitřní války na magistrátu? Tam se nejednalo o ten sloup, tam se jednalo o to prosazení a pro té válce. Jak vy se na to díváte, na tuhle ten stav? Ano, jako
co můžete čekat, když místo politiky převládne politikaření. A jako já jsem předtím měl pocit, když jsem sledoval, jak ta Praha vypadá třeba z hlediska dopravy a tohodle, že nic horšího, než byla předtím paní primátorka Krnáčová, přijít nemůže. Teď se jí, kdykoliv jedu přes Prahu, v duchu omlouvám, protože jak je vidět, tak je to daleko horší. Ano, mě tato vláda nad Prahou nemá vůbec žádnou koncepci. A co se týče té dopravy? Tak jako na páteřní komunikaci jsou cyklostezky, že? Na D6, na D5. Ano, ano, naprostý nesmysl. Co říkáte, pane Bašto, na to, že zásluhou politické zahraniční aktivity, která podle mého názoru primátoru Prahy naprosto nepřísluší, tak Česká republika jako stát přišel o v podstatě o spoustu peněz, protože se Čína jako ohromná velmoc a dneska největší ekonomická velmoc světa, tak se zákonitě naštvala, když takovejhle prcek, jako je Česká republika, si něco podobného dovolí. Jak vy se díváte na působení pana primátora Hřiba, ale i toho Koláře na Šesce a toho Novotného, zkrátka, že se tito komunální politici cpou do mezinárodní situace, když jim to vůbec, ale vůbec nepřísluší? No to je docela, to vysvětlení je docela jednoduché. Oni nejsou schopni dělat komunální politiku. Tak hledají něco, kde by se jako v podstatě bezplatně proslavili. To je ten případ s tím Herostratem, že jo, který zapálil chrám, aby vešel do dějin. Ano. No tak oni dělají něco podobného. A jako dneska jsem čet něco, co psal jeden můj kolega, který tam říká, že jako stejně je čeká akorát to, že přijdou do anekdot. No je jistě, ale odnáší to milion, více ne, jak milion jako 200 lidí. Všimněte si, že do Číny nesměl žádný orchestr, který měl ve svém názvu Praha, že a odneslo to i Pražákovo kvarteto. Takže to jako takhle to dopadá, když do zahraniční politiky začne fušovat nějaký komunální politik, nevzdělaný. Pane Bašto, ještě jednu věc, když už jste zmínil. Vaše hodnocení současného ministra zahraničí Petříčka. Já to taky považuji za tragédii. Já jsem si myslel, že po fungování Karla Schwarzenberga, který jako jeden z prvních uznal nezákonný vznik státu Kosovo, takže už nic horšího být taky nemůže. A jak je vidět, tak Petříček je ještě větší slouha slouhů a ještě větší řiťolezec, než byl kdysi Karel Schwarzenberg. Jak vy vnímáte konání pana ministra zahraničí Petříčka? No, jako ti tři komunální politici by nemohli napáchat tolik škody, kdyby jim to pan ministr Petříček neumožnil. To je jako docela prosté. Další taková otázka tady. Dobrý večer. Pane Bašto, co říkáte na to, že se dnes tvrdí, že za smrt předsedy Senátu Kubery může dopis čínské strany a de facto prezident republiky Miloš Zeman? Ptá se posluchač Martin. Ale no tak samozřejmě jako takovéhle šílené nápady se vyskytují čas od času všude.
Jen tak mimochodem nikdo ještě neřekl, jaký to byl dopis, jestli byl z čínské ambasády. Jako celá ta záležitost je divná. Jako formu dopisu, pokud jsem si přečet a když se k tomu někdo vyjadřoval, to nemělo, takže jako celé je to asi na té úrovni jako agent s Ricinem. Ano, to je taky tak. Prostě jako když nemáte důvod, proč pomlouvat Čínu nebo prezidenta nebo Ruskou federaci, tak si holt něco zajímavého vymyslíte. Někdy je to na hlavu, někdy je to takové, že to je děláno způsobem, tak na každém šprochu pravdy trochu a hotovo. Tak co se týče on toho agenta údajného, tak ten přilít ještě dřív, než vůbec tato aféra vznikla. Ano, ano. Tak je... a pravdivé na tom je, že snad opravdu měl kufr. Ano, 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 ano. Další doplňující dotaz ode mě. Co říkáte, pane Bašto, na současného předsedu Senátu, pana Vystrčila? Já toho člověka jsem sledoval průběžně, ještě jako klasického politika a potom senátora, a vždycky i v vystupování v televizi, a vždycky mi připomínal takovýho poručíka Duba, takovýho člověka, který tam vyskakuje, aby se prosadil, protože je mrňavej. Jak vy hodnotíte úroveň nového předsedy Senátu? Nezdá se vám, že ta úroveň těch předsedů Senátu jde rapidně, ale rapidně dolů? Zdá, samozřejmě. A já mám takový pocit, že Senát také dělá, co může, aby jako občané přišli na to, že je naprosto zbytečný. Oni to vědí, proto nechodí k volbám, bohužel. Tak. A jako časem se to bude muset řešit. Já mám pocit, že je několik, nakonec jsme se o tom bavili minule nebo předminule, že zase není problém takový senát zrušit. Tak je... S tím, že se jim až senátorům bude platit. Ano, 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 to je jediná možnost. Tak to udělali ve Švédsku. Další otáz, velice zajímavý. Dobrý večer, co říkáte na to, že ten Černoch, co tak brutálně znásilnil 14-letou dívku, dostal pouhé 2 roky vězení, ptá se Jitka z východních Čech. Já jsem se si o tom čet, díval jsem se na to odvodnění. Oni tam konstatovali, že trpí schizofrenii a že měl částečně narušené jako to vnímání nebo něco, kdy teda nebylo, že sice tušil, že znásilňovat se nemá, ale jako asi zapomněl na to, že je někde jinde než doma. No. To je zajímavé. Všichni, jestli můžu, zajímavé je to, že všichni tito migranti této barvy pleti, kteří se dopustí zločinu, a to už ať znásilnění nebo vraždy, tak jsou psychicky nemocní. Ale všichni. Ať se to stane kdekoliv v Evropě, tak vždycky se píše, že to byl psychicky nemocný jednotlivec a že se nejedná o průvodní jev tohoto etnika. Pane Bašto, ano, není to zajímavé? Případně jistého náboženství. Ano, jo. Ano. Jako, no, tam už jsme o tom mluvili,
jednou v souvislosti se Spojenými státy a s tím dvojím metrem. Tak tady máme další příklad. A to ještě bych doplnil. Já jsem si to taky čet, že se obě dvě strany odvolali. Obhajoba tvrdí, že si není vědom toho svého činu, protože on hraje blbce. A státní zástupce se zase odvolal, protože se mu ten trest 2 let zdá nízký, protože tam byla sazba 6 let minimálně. Ano, ano. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ale zase to, pane Bašto, potvrzuje vaše slova, že se tady měří 2 metrem a to je špatné. Ptám se, jsme ještě vůbec právním státem, anebo jsme tady státem, kde kromě politiků vládnou i soudy, včetně ústavního? Jako otázka, jako do budoucna já bych viděl otázku spravedlnosti, ať již konkrétně ministerstva, tak v té obecné rovině jako klíčovou, která povede asi k mnoha komplikacím v politice. Tak jako, ale jak říkám, jako pokud chtějí, aby jsme jako nakonec šli stejnou cestou jako ti Poláci a Maďaři, no tak ať pokračují. Ano. Další dotaz. Zdravím do studia. Co říkáte na to, že pan Okamura nebyl už 6 let pozván do Otázek Václava Moravce jako předseda 4. nejsilnější politické strany? No, tak to je jedna otázka. Pak ještě dotaz pokračuje, tak já bych teďka poprosil o odpověď. Co říkáte na to, že je ignorovaná tato osobnost? Sleduju otázky Václava Moravce, tak jako co by tam rozumný člověk hledal. Já taky můžu vám říct, že já už minimálně 5 let, dřív jsem to poslouchal, díval jsem se na to, ale minimálně 5 let se na to nedíváme, protože si nechceme kazit nedělní oběd. Tak další strana, teda další otázka. Na posledním zasedání Rady ČT na ten fakt, že tam nebyl pozván k tomu Moravcovi pan Okamura, poukázal přítomný občan, přičemž pan Šarapatka se dotazoval. Zda je ten občan, co se dotazoval, člen politické strany a zda není náhodou člen SPD. A nikdo se tam neozval. Jediná paní Lipovská se proti tomuto kádrování ohradila. Co na to říkáte? A myslíte si, že koncesionář se domůže nějaké objektivity České televize? Ten pán přijel až z Berouna, aby se na to zeptal. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. No tak my už jsme o panu Šarapatkovi a o snaze ho odvolat mluvili. Ano. Tohle je jako v podstatě další zbytečný příklad toho, že ta snaha je oprávněna. Tam takových, a ještě jedna věc, v návaznosti na té stížnost pana Kolaji z Pirátské strany Evropské unie na tu volbu. Oni totiž ti Piráti žvou, jako kdyby se ta rada vyměnila z gruntu, ale přitom Rada České televize má 15 členů, a tím doplňovacími volbami se změnilo 6 členů. Už v první volbě byla 3, teďka byly další 3. To znamená, že z hlediska, pane Bašto, a ptám se proto na váš názor, z hlediska těch sluníčkářů, té kavárny, těch demagogů, tak se v podstatě nic neděje, protože těch 6 nově zvolených nemůže rozhodování Rady České televize přece změnit. Tak proč tak řvou? No, já mám jediné možné vysvětlení, protože jsem přemýšlel, proč řvou obecně. No, to je prostě tím, že jim někdo leze do jejich pašalíku a že ty místa nepochybně slíbili už někomu jinému a nemohli splnit svůj slib, že jo, to je
takové vždycky nepříjemné, ale ten hlavní důvod je zřetelně to, že se paní Lipovská neprozřetelně zmínila ještě v době, kdy se hovořilo o její kandidatuře, o tom, že by se ráda podívala na hospodaření České televize. A že je ekonomka a že tomu rozumí. No a tam je to jádro pudla. Tam prostě jako to je, protože si představte, že tam přijde někdo, kdo se koukne i na ty začerněné údaje a teď jako udělá a třeba řekne, jak je ta, že by té televizi měli snížit koncesionářské poplatky, protože by mohla fungovat daleko efektivněji za méně peněz. Tady no ale, a toho se bojí. Ale nejenom to, tady se v podstatě porušuje staré římské právo o rovnosti obou stran v otázce no. České televize. Za prvé, máme tady zákon 106 o svobodném přístupu k informacím u státních institucí, nikoli u soukromých firem. Česká televize je státní, Česká televize není soukromá. No ona není soukromá a tváří se, že není státní, že je veřejnoprávní. Že jo? Ale je státní. Což je takový kočko-pes. Ano, ano. Ale jako v podstatě je to hospodaření s daněmi, protože koncesionářský poplatek je daň. Daň. A to ještě, co říkáte tomu, že pan Dvořák se kdy nedávno vyjádřil, že by televizní poplatek za A měl být zvýšen koncesionářský a za B už předtím podal požadavek, aby koncesionářský poplatek na Českou televizi platil úplně každý občan České republiky bez ohledu na to, jestli má nebo nemá televizi, protože je to jeho vina, že tu televizi nemá a mohl by jí mít a dál to jakoby vysvětoval tím, že mnoho lidí sice nemá televizi, ale za to se na tu Českou televizi může dívat na internetu na počítačích. Tak co na tohle ty názory pana Dvořáka říkáte? No, proto je ten poprask, když do Rady České televize jdou lidi, o kterých ví, že nebudou jenom kývat. A já si myslím, že se asi nejvíc báli právě paní Lipovský. Ano, ano. Tam jako reakce na paní Lipovskou je iracionální. Takže jediné možné vysvětlení je, že mají strach, že by jim ve svých, že její působení by v tom ve svých důsledcích mohlo vést k tomu, že se přeruší některé penězovody. Ano, ano, ano. Dá, co říkáte tomu, že nominovali paní Lipovskou biskupská konference, myslím, pan kardinál Duka a Miroslav Kalousek rozčilen na nejvyšší míru, co si to vůbec ten Duka dovoluje, tak oznámil, že zvažuje kvůli tomu panu kardinálu Dukovi a jeho nominaci vystoupit z katolické církve. Tak bude na tom stejně jako ten Franta Sauer. Já bych se pak nedivil, kdyby šel bourat Mariánský sloup. Já jsem si zase říkal, že on by, kdyby vystoupil z katolické církve, tak že by mohl přestoupit k islámu třeba, protože má podobné názory. A nebo k buddhismu. A nebo k buddhismu, protože obdivuje Dalaj Lámu. Vzpomněl, jak s tou tibetskou vlajkou demonstroval na Hradčanech. Ano, no. Na Hradčanech, ano, ano, na tom nádvoří. Máte další, to není dotaz, spíš jenom informace.
Dobrý večer. Již v úterý jsem vám, vážený pane Vladimíre, poslala mail o současné situaci s kalendářem. Paní Bára má na mysli kalendář nacistický. Tento týden byl stažen z prodeje, stejně jako trička a hrnky s portréty nacistů. Moc vás a vašeho hosta pozdravuji, píše Bára. Já za ten mail, paní Báro, děkuju. A já jsem těch mailů dostal s touto tematikou hodně. Takže děkuju za ten mail. Ale pane Bašto, jinak se zeptám. Když nebyla paní Bára, se zeptala, tak se ptám já. Zvrátím se právě ještě k tomu nacismu. Pamatujete se, jak vydalo jedno nakladatelství Mein Kampf a co se kolem toho strhlo za humbuk, že nakonec ten prodej této knihy jako podpora nacismu byl stažen z prodeje. Já jsem měl tu možnost, dokud to stáhli, tak jsem si půjčil od jednoho známého a začetl jsem se do toho Mein Kampfu a musím se vám přiznat, že po asi 2 hodinách četby jsem to odložil, protože to byla taková slátanina, že jsem ano, to prostě se, nedokázal číst. Nedá. No. Ano. A oni, jestli si to dobře pamatuju, tak jim tenkrát vyčítali to, že to vydali bez komentáře. Bez toho, že by k tomu dali nějaké uvozující slovo nebo něco, že to prostě vydali jako historický pramen. Totéž podobný nebo velmi podobný případ byl před pár lety s Hitlerovými projevy, že jo, v českém překladu, kdy vydávali taky nějakou knihu těchto projevů a bylo to bráno tímto způsobem, vedly se kolem toho soudy a dělaly se tam některé další věci, zatímco jako hrníčky, trička, kalendář, tak jako hrníčky a trička se prodávaly rok, dva. Kalendář zřetelně bylo příliš, to prostě zkoušeli, kam až můžou zajít a zjistili, že možná, jako jestli jsem dobře pochopil, tak tam na ně dopadly zatím ekonomické sankce, kdy jim dali výpověď z nějakých skladů. Ano, to jsem taky četl, že se tam okamžitě jim dali výpověď, ale uvidíme, že stali se to, ale zali to vůbec proběhne tiskem. Poslední otázka, pane Bašto, vy jste se už o tom zmiňoval. Jak to, že není stíhán onen umělec, o kterém jste ho nemenoval, já ho pojmenuju, David Černý se jmenuje, a původně se v 90. roce projevil tím Bartankem na Růžovo a pak byl jeden z iniciátorů toho, že tento tank ze Smíchova jako pomník našeho osvobození Rudou armádou od nacistů zmizel. Tak jak to, že nebylo takhle bráno onen symbol, kdy nacistická vojenská helma v podstatě veliká.